Parkovací cyklověž, která na Rígrově náměstí před hlavním nádražím vyrostla na půdorysu 8x8 metrů, vítá od konce února první zaparkované bicykly. Najednou jich pojme až 116. Samoobslužný systém této evropsky unikátní stavby přitom umožňuje pohodlné zaparkování kola během několika málo sekund. Zapůjčením pozemku projekt podpořilo město Hradec Králové, které tak pokračuje v dlouhodobé podpoře cyklistů ve městě. Hradec Králové se po několika letech opět stal obcí přátelskou rodině. Titul je oceněním dlouhodobé práce města na poli prorodinné politiky i konkrétních kroků podporujících rodiny. Město chce i nadále posilovat soudržnost rodin, podporovat mezigenerační dialog a vytvářet další možnosti pro volnočasové aktivity rodin s dětmi. Takové aktivity nabízí například městské lesy. Celá rodina může do lesa vyrazit na kole či na bruslích a ocení přitom prodloužení oblíbené cesty Hradečnice až do Bělečka, kam povede už v létě. Do stejné doby by nedaleko lesního hřbitova mělo vyrůst rytířské hradiště, které bude plnit roli dětského zábavního parku. Tradiční středoevropský jazzový most spojí v první květnový den Hradec Králové s dalšími městy v srdci Evropy.